Česká asociace Cheerleaders je organizací, která byla založena v listopadu roku 2001 s hlavním cílem rozvoje cheerleadingu v České republice. Od té doby sdružuje týmy, které se specializují na sportovní a taneční cheerleading. Členskou základnu v současné době tvoří více než 1000 cheerleaders ve 30 týmech z celé České republiky. Od svého založení pořádá jednou ročně oficiální mistrovství České republiky v cheerleadingu, které je zároveň i nominační soutěží na mistrovství Evropy. Je to 15 let, co Česká asociace Cheerleaders slaví svoji historii, která je na jednu stranu poměrně krátká, pokud ji srovnáme s tou historií Ameriky, protože tam ten sport začal už před více než 100 lety. Nicméně za těch 15 let se opravdu stalo spousty práce, událo spousty akcí, soutěží, školení, různých kempů a já si vzpomínám, kdy prostě první mistrovství České republiky, kde bylo účastno ani ne 100 soutěžící v malinké poměrně soutěžní hale, pár diváků a teď tady dneska stojíme vlastně po 15 letech, máme 1500 cheerleaders na soutěžním place. Ta cesta byla opravdu dlouhá, nicméně myslím si, že velmi intenzivní. A Česká asociace Cheerleaders odvedla veliký kus práce v tom, aby samozřejmě podpořila ten český cheerleading, aby se mohl rozvíjet různými školeními, akcemi a pak samozřejmě každou tu sezónu zavrcholit ten rok tím mistrovstvím České republiky. První české týmy cheerleaders neboli roztleskávaček vznikly na přelomu roku 1993 a 1994 při klubech amerického fotbalu Prague Lions a Prague Panthers. Dnes působí u řady sportovních klubů, ať u hokejových, basketbalových, rugbyových či jiných, desítky dalších týmů. Existují ale také týmy nezávislé nebo fungující pod tanečními školami a tanečními kluby. První cheer týmy také vznikají na základních nebo středních školách, jak tomu bylo v zemi, která je považována za kolébku tohoto sportu v USA. Ten boom byl opravdu poměrně velký, připojily se týmy nezávislé, nejenom ty roztleskávačky a cheerleaders z toho amerického fotbalu nebo basketbalu a vznikaly vlastně samostatné cheer týmy, které se začaly vlastně specializovat víceméně už jenom na ten soutěžní cheerleading. A mně osobně je to trošičku líto, nicméně ten původní cheerleading u toho amerického fotbalu, který tady dlouhá léta byl a tak vznikl český cheerleading, tak vlastně pomaličku zaniká. Po 15 letech se asociaci povedlo historicky poprvé poslat na konci dubna seniorský reprezentační národní tým do Orlanda na Floridě, kde vybojovali celkově 8. místo a mezi evropskými týmy se umístili druzí. Byl to neuvěřitelný zážitek, byla to vlastně první výprava na světovou soutěž, byly tam vlastně z celého světa týmy a ta úroveň byla opravdu vysoká a my jsme se umístili na 8. místě a bylo to vlastně nejlepší umístění, které jsme v 15 leté historii dosáhli. Já si myslím, že rezervy jsou hlavně finanční, protože my nemáme tolik peněz a samozřejmě, kdybychom měli víc prostředků, mohli bychom investovat víc do vybavení, do tělocvičen i do těch reprezentantů samotných. Český národní reprezentační tým, zkráceně CNCT, je výběr nejlepších cheerleaders z celé České republiky. Základní úlohou tohoto týmu je podpora rozvoje cheerleadingu, jako zatím stále se vyvíjejícího sportu. A právě s tímto vystoupením